teď si říkáš jako, a to si ještě viděla lidi. 640 je to teď koplo, ty. Jo. No a to jako, ty si říkáš, hele. Kámo, konečně, ty vole, to si děláš kozy, ty vole, 2 litry, ty vole, cože? Tak to je krásný. No tak to je hustý, to tady jedu, říkám si, ty vole, na konci takhle. 720, cože, já to jsem na budgetu. Pojď. 640, je to tam, děcka. Ty vole, kámo, to padlo, děláš si kozy. Nekecej. To si děláš, prdu. Skoro 10.